Dobrý večer. Pro mě to je hodně netradiční věc, tohleto. Já většinou jsem hlavně v dětském světě, do dospělého světa, když nemusím, tak do něho fakt nevstupuju, protože mu moc nedůvěřuju. Než si na to prostředí zvyknu, budu se hodně zakoptávat, tak vždycky tomu dáme čas a já to ze sebe dostanu. Chtěl bych vám vlastně jakoby říct, že vyrůstal jsem v hodně špatných podmínkách. Musel jsem se tomu nějak postavit a musel jsem nějakým způsobem najít vlastně tu svoji cestu v tom světě. Klidně může být. Já jsem jako malý kluk hodně času trávil na ulici, kde jsem i přišel ke sportu. Byla to vlastně strašná náhoda, kdy jsem začal závodit s tramvajema, protože mi strašně mě naštvalo, když ty tramvajáci mi zavřeli dveře, tak jsem asi ve druhé třídě se snažil tu tramvaj předběhnout a zadařilo se mi, protože zastavila na červený a tenkrát vystoupil pán a pochválil mě. A já jsem si myslel, že to takhle funguje, že budu prostě běhat vedle tramvaje a vždycky někdo vystoupí a pochválí mě. Samozřejmě se to pak už nestalo, ale já jsem si pak postupem času uvědomil, že vlastně jsem si tím kompenzoval přesně to, co mi chybělo v té rodině. Že jsem tu chválu hledal někde jinde a pak tím, že jsem běhal vedle těch tramvají 3-4 měsíce, tak jsem se docela měl i natrénováno, takže toho i všimli ve škole. A přihlásili mě na atletické závody, který jsem tenkrát vyhrál. A najednou jsem si uvědomil, že můžu na sebe strhávat to okolí právě těma sportovníma výkonama a ne tím, že jsem třeba krát spolužákům svačiny, protože jsem měl hlad, protože u nás nebylo jídlo, anebo vlastně jsem nějakým způsobem vlastně pochopil, že tohleto je ta moje cesta a ten sport vlastně mě dokázal zachránit. Já jsem se tady musel udělat v poznámkách, protože jsem většinou zvyklý hovořit v jiném sletu, ale určitě vlastně v tom sportu to bylo hodně velký v tom, že jsem utíkal před těma starostma a před tím, co nedokázal vlastně ten dospělý svět řešit. Což často byla ta bezmoc, vlastně, kterou ten dospělý svět často přináší, protože ty lidi nejsou často schopní řešit svoje vlastní starosti a když je ta rodina a je tam ten otec nebo matka, tak často vlastně tohle z toho přenášejí na ty děti a hodně často jdou ve stejných stopách, což byl přesně příklad mý ségry, která v 15 letech otěhotněla a všechny její děti vlastně byly odebírané do klinických ústavů a do dětského domova, kde vlastně pak už byly, než jsem si je dokázal k sobě získat, ale k tomu se vrátím až za chvíli. A právě jsem si uvědomil, že díky tomu, že ta máma přede mě postavila tu tvrdou realitu, vlastně toho, že jsem se často jsem se soucítil, sebelitoval, často jsem upadal do takových stavů, kdy jsem opravdu se snažil strhávat to okolí, aby mě zachraňovalo, tak jsem hodně rychle musel pochopit, že jediný, kdo se může zachránit, musím být já sám a musím se tomu nějak postavit. Proto vlastně postupem času jsem pochopil, že i ta moje máma mi dávala to svoje maximum. A já jsem si toho nesmírně vlastně pak v tom pozdějším věku začal vážit a nehledat v ní to špatný. Protože ona mi vlastně dala to nejlepší, co jsem dokázal pak v tom životě využít. Takže vlastně čím víc zlýho se mi v tom životě stalo, o to víc vlastně jsem se dokázal tomu osudu postavit a posunout ho dál, ať už to byl vlastně vrcholový sport třeba v Dukle Praha a i to, že jsem pak mohl začít vlastně cestovat po celém světě. Určitě vlastně ten sport byl pro mě velkou vlastně filtrací týmní hyperaktivity, kde já jsem opravdu strašně dlouho byl na hraně s tím zákonem, kdy opravdu jsem si spoustu věcí obstarával tím, že jsem se to prostě v té sámošce vzal. A nebo jsem i měl velice dobrý systémy, jak žebrat od cizinců, takže když šla skupinka německých turistů na Královy mostě, tak jsem před nima vždycky zašmátral v koši, vzal jsem ten nedojednou tu zmrzlinu a začal jsem to před nima jíst a v tu ráno jsem měl dostatek financí na to, abych si mohl koupit tu zmrzku celou. Ale vlastně tohle se stalo strašnou náhodou, kdy opravdu jsem takhle dojídal ty kornoty z košů,
A vlastně někdo si toho tenkrát všiml a přišel ke mně a dal mi finance. Takže v tu chvíli se mi to samozřejmě rozsvítilo v té hlavě a začal jsem ty věci vlastně dělat takovýmhle způsobem. Já jsem proto jsem... Pak pro mě asi bylo vlastně nejtěžší, když jsem v 16 letech odešel z domu a osamostatnil jsem se, šel jsem do podnájmu s vysokoškolákama a musel jsem si najít práci ke škole, byl jsem vlastně jsem vyučený truhlář a našel jsem si práci, studoval jsem a v té době jsem se i snažil najít, kde skončili ty kluci. V té době, kdy jsem se rozhodl, že si o ty kluky vezmu, tak mi bylo 18 let, v 19 letech jsem o ty kluky zažádal úřady a tam vlastně se stala první taková rána, kdy jsem musel nejvíc čelit těm přestupkům, kdy opravdu jsem byl zaškatulkovaný a bylo strašně těžké ty úřady přesvědčit o tom, že nejsem ze stejného těsta jako moje rodina. Takže opravdu to bylo strašně náročné, protože mě házeli automaticky do jednoho pytle, což já jsem si pak uvědomil, že opravdu nemůžeme soudit lidi nebo děti jenom kvůli tomu, že mají třeba jinou barvu pleti, anebo že jsou z dětského domova nebo ze špatné rodiny, protože ten člověk nemusí být zákonitě špatný i přesto, že tam jsou nějaké ty genové dispozice. Záleží fakt na tom, vlastně, jak dokáže on sám vlastně ty svoje geny a tu sílu nasměrovat, což jsem byl strašně rád vlastně, že jsem to nějakým způsobem dokázal dát. Určitě pro mě bylo strašně důležitý naučit se určitý jakoby toho vnitřní jakoby sebereflexe, kdy jsem se často já sám trestal za věci, za které třeba mohla moje máma, ale díky tomu jsem se dokázal vlastně posouvat dál. Proto vlastně i vzniklo spoustu aktivit a projektů, který vlastně, kde se snažím hlavně pracovat s dětma ze znevýhodněného prostředí, ať už jsem to byl já, nebo vlastně děti z dětských domovů a snažím se s nima trávit vlastně maximum svého času a ukazovat jim, že vlastně, když se to zadařilo mně, tak se to může i poříct jim. Takže tou pomocí těm klukům, který jsem pak získal k sobě v 21 letech a stal jsem se tátou mámou dohromady, pak jsem se po 2 roky na to dostal vlastně do Dukly Praha jako vrcholový sportovec, tak vlastně bylo pro mě důležitý, protože ty děti dávají mnohem víc mě jako člověku, než já jim. Ale důležitý pak i pro mě bylo, že jsem nezačal hledat ty chyby v ostatních, což je často se stává, že my sami hledáme ty chyby v lidech kolem nás, protože si nechceme přiznat vlastně to, že jsme my v tom životě pochybili a často vlastně my sami bráníme tomu, aby jsme v tom životě dokázali žít ty svoje vlastní sny. A já jsem si uvědomil postupem toho času, že právě je pro mě strašně důležitý ten sen. Takže bez ohledu na to, že jsem vychovával dvě děti vlastně 24 hodin denně, chodil jsem do práce, snažil jsem se i trénovat v době, právě kdy kluci třeba spali, tak jsem vstával brzo ráno, ještě předtím, než jsem je zbudil do školy a pak jsem 12 km běhal do práce a 12 km zpátky. Bylo to přesně o tom, co jsem chtěl já sám a to, že jsem přestal mít strach vykročit a uvědomit si, že tohle to je vlastně přesně, co udělá mě jako člověka šťastným a nehledat, že to špatný přinesla do mýho světa moje máma, která mi vlastně svým způsobem dala svoje maximum a to nejhezčí. A svým způsobem vlastně ten soucit a lítost mě nikdy nikam neposunula. Vždycky mě udržela vlastně v nějaký rovnováze toho, že jsem mě čekal, že mě někdo bude zachraňovat. Což je strašně špatný si myslet, ale proto vůbec nezáleží na tom světě, z kterého vycházíme, ale opravdu, jak dokážeme my sami se tomu světu postavit a jak moc vlastně ty sny dokážeme vybojovat. Protože právě díky těm mým snům a tomu, že jsem si vytvořil naprosto jakoby krásný svět, kterým žiju s dětma, mám tady sebou dokonce jednoho trošťáka, do kterého se zase starám, protože ty kluci mi už odrostly
tak vlastně dokážu být já sám šťastný a ve svých 30 letech vlastně se možná v očích ostatních dokázal něco výjimečného, ale pro mě samotného to byla moje vnitřní záchrana jako člověka. A o tom, že jsem se nebál vykročit a přijmout to, že ta věc taky nemusí být a přestat se bát. To bych to asi ukončil a děkuji vám.